Zdravím se ti tady Viny a vítám vás u mé Let's Play série ze hry Civilization 5 Brave New World a konkrétně našeho tažení Alžbětu, neboli Bětku, anglickou říši, která dobývá Evropu. Ještě předtím, než budu pokračovat, tak vám chci strašně moc poděkovat za množství zajímavých komentářů a lajků, který jste přidělili k tomu minulému videu. A ještě jedno speciální poděkování je Dekulovi, který mě vlastně poslal donate a přál si, aby tohle video vyšlo v úterý a ne ve středu, jak tomu bývá, tak jsem se rozhodl tomu přání vyhovět. A tohle video teda natáčím dneska úterý dopoledne a vlastně odpoledne vy už se na to můžete dívat, takže ti, co jsou aktivní, co sledují moje videa hned, jak je vydám, tak už můžete v úterý koukat. Takže ještě jednou děkuji strašně moc Dekulovi za donate, který mě poslal a myslím, že můžeme pokračovat. Tak první se mrkneme na demografii jako vždycky a pak se podíváme na to, co jsme se do komentářů. Takže v obyvatelstvu jsme stoupli z 10. na 8. to je asi díky tomu dobytí dalších měst od Francouzů. První jsou pořád Rakušané, koukám. Zajímavý. Výnos plodin první, vyrobené zboží druzí, to nás předběhla Kartágo, Dido. Vyrobí domácí produkt území první, to je super. Vojsko 6. My jsme spadli z 5. místa, ale to nevadí, pořád máme silnou armádu a navíc zase začneme trochu vyrábět, takže to bude v pohodě. Uznání 17. nic moc, vzdělanost 11. taky takový průměr. Koukal jsem docela za kamerou, co se bude dít, nebo to, co jste psali v komentářích, a našel jsem třeba Kaupang, že ho dobili tady Poláci, takže Dánové už tady nikde nejsou, takže jsou asi vyřazení z hry úplně. Jeden takový by the way. Pak jste mi psali, abych vlastně, jinak jsme ve spokojenosti 5, což je super, protože jsme v minulém díle postavili ten Circus Maximus tady v Londýně. Circus Maximus plus 5, super. A psali jste mi, že ty města, kdy už není taková ta pěstička, já vám to ukážu na té Paříži, no tady někde to ještě je. Jo, Paříž už ne, ale tady v Troyes. To jsou ty nepokoje a během nepokojů máte vlastně sníženou morálku, nebo tu spokojenost. Dám jenom výzkum, abyste viděli, že zkoumám, což byl jeden z dotazů, že tady neskoumám, ale já zkoumám, jsem to měl na kliky dopředu hodně, dopředu. A že když to vlastně z té loutky předělám na Might Anektu, abych to město mohl ovládat, tak mě tady stoupne spokojenost, takže jsem zvědavý, jestli to funguje, protože si nejsem úplně jistý. A vidíte, spadlo to o 4. Takže loutkový město je výhodnější než anektovaný na morálku. Ale má to zase tu výhodu, že my teďka tady to město můžeme překopat tak, jak chceme, aby fungovalo, takže můžeme stavět třeba nějaký budovy na spokojenost, jako je třeba Koloseum, tady koukám, Soudní dvůr by se taky určitě hodil jako první, takže zkusím tady nahodit nějakou právě produkci, že jídlo prachy, to se hodí, jídlo prachy a jídlo a produkce, kolik máme, ještě jedno človíčka máme hodně jídla, možná až moc zbytečně, jo, tebe nepotřebujeme. A potřebujeme produkci, takže tady je produkce a tady je taky produkce a asi zakážu růst, ať nám to město zbytečně roste a nepadáme do nespokojenosti, což se nám nehodí. Tak a soudní dvůr se nám postaví teda 12 tahů. Možná bys předtím mohli postavit to Koloseum, aha, taky trvá tak dlouho. Tak produkce v tomhle městě teda není extra velká, což je škoda. A postavení budovce nám to zlepší, takže takhle budeme stavět tu. A anektovat teda tady ty Paříž a tohle je strana nebudeme, protože jsme spadli do nespokojenosti a to nechceme. A ještě jedna věc, jste mi radili, že mám, jo, tady s těma šípařema zautočit a zabít je, jinak umřou, což byl dobrý nápad, děkuju. Za komentář a další komentář byl, že jsem tady někde přehlídl vypálené město. Někde tady v Rusku. Takže ho nějak pořád nevidím. Takže nevím přesně, kde to bylo. Tady tohle. To jsem si všiml. To nevím, jestli bylo tady Rusko, ale tak budíš. A hlavně jste mi psali, že tady z toho Attila dvoru vede na sever cesta, které jsem si asi nějak nevšiml, nebo jsem mu nějak prostě jenom prošel, nevšiml jsem si. Takže možná bychom tam měli prozkoumat, aby jsme zjistili, o co tam jde. Tak dáme další tah. A nic přátelí, že si zase Nizozemsko, to mě těší, super. Němci mají taky rádi Nizozemce.
Přehánit se nechceme, děkuju. Augustus Cezar je na obtíž. Teďka fakt ne, máme jinou práci. Jinak by nenudili jsme... To nechaj doříct. Počkej, se z ní dělá ten prdel, ne? Oni chcou dohodu o výzkum, nabízí o mě prostě věc o hodnotě 250. A já jim za to mám dát 250, otevřený hranice, 5 koní, zlato za tak, takže 30. A 25 zlata, takže 55 zlata, plus tady to všechno navíc. Tyjo, to si věříte, ne? Ten výzkum nepotřebujeme. A teda my lidi jsme samozřejmě dobili Trojest, to jsem chtěl ještě dopovědět. A teďka dobývám teda to Orleans. Docela úspěšně, abych pravdu řekl, protože naše jednotky jsou na tom hodně dobře, co se týče dostřelu. Takže tohle bychom už měli dobit. Super, je to žlutkové město a jsme zase na 6, což je teda špatný, ale bohužel to nejde jinak. A tohle je podle mě poslední francouzské město, který mimochodem chci darovat Holanďanům, doufám, že budou chtít. A co ty, stav teda farmu. Tak, navigace za 6, budu mít tady ty super řádový lodě, které jsou fakt jako hodně imba. Tak, ty se tady pomalu chystej na ten Lyon. Všichni vyčkávejte, nevím, můžete postavit farmu, proč ne? A tady mám dva generály už. Jeden je Petun a druhý je Mořic Oranžský, takže... Petna bychom možná mohli poslat tady k těm jednotkám. Na francouzském území. Tak, ty čekáš a vás bych možná pomohl, ano, já vás tady asi nechám, protože já potřebuji tady hledat tu baudiku. Tady je zároveň kartákský a portugalský loďstvo, který pořád nic tady furt dělají, tak to můžeš tím čekovat. Ty barbary by se nám narodili, hele, ruina. 20 kultuře, wow, to se nám opravdu velmi hodí teďka, v tuhle dobu. Pak jste mi ještě psali do komentářů, ať pomůžu tady Rusku vyčistit tady ty barbarské jednotky, kterých je tady požehnaně a to asi to se poště nebude, to bych třeba moc velkou armádu. A bylo by to asi na hodně dlouho. Tak mezi tím tady vzniká nějaká další válka, Napoleon a Achmat. Tak Cezar a Napoleon. Všichni chcou bude z Francii, když je na tom tak špatně. Tak tady zaspíme ještě na... Jo, ten generál, aha. Já asi zatím nechám doma, protože jo, tady spí už dobrý. Protože nepotřebujeme dva generály v armádě. Tvořit hranice nechceme, děkujeme. Strašně chci tady ten přístup tady toho kanálu. Víno máme navíc a jelaný, že máme navíc, takže můžeme prodávat. Přemýšlím, že... Jestli tam ještě někdo byl, kdo měl zase dvakrát. Jestli ten sultán, no. Prodáme to takhle. Dokonce máme i od něj otevřený hranice, což se nám může hodit. Tak, chvíleče. A... Máme můžeme začít odstřelovat tohle sto. Dokonce tady máme i nějaký... upgrade jednotek. Tak, vás taky. Doufám, že nedostřelil, neměli by. Tak ještě si může vystřelit krásně. A i lodička může připlout. Vystřelit si, tady se nachystá další lodička na vsazení. Ty by se tam měli potopit. Doufejme, tak sem. Ty se. Dej si lehkým terénem a dej si léčením. Tak to nic. Co to tady bylo? Loď nová, postavená, super. Takže popluješ sem, Lenz. Tak, ty se stahuješ domů, do bezpečí, do Ada City. Ty málo mi zapomněl, já jsem ještě chtěl vlastně přeměnovat jedno město na podle dekola, že jo. To mě padlo z hlavy. Vy jste mi to nepřipomněli. Takže, já nevím jak na tom Orleans. Víc pravdě ve stejně tak to vypadá. Je tam tržiště, knihovna, jinak nic extra moc. Zase hromada jídla, takže... Když je tady víno, je tady bavlna, je tady železo.
Nevím, no, který teda, mě se si přesně necháme. Ale co třeba Kodaň? Kodaň si určitě necháme, tak přeměrujeme Kodaň na... na... podle Dekula. Dekulovo. Takže sorry, jsem to udělal na začátku, ale vzpomněl jsem se teďka úplně, mě to vypadlo z hlavy. Protože jsem na to myslel před natáčením, takže... Tak, Francie oznamuje světu, že nyní chrání městský stan Ženeva. To asi už nikdo nezajímá, když nemá čím chránit. Egypt a Byzant podepsali dohodu o výzkumu. Kartágo, Byzant o výzkumu, tyjo. Byzant bude docela namakaná. Získal si surovinu bavlna. Jo, dobrý. K růstu, to je super, my růst nepotřebujeme, my potřebujeme hlavně všechno kromě růstu. A tady pomalu potřebujeme stavit další galásu. To stejný tady v Yorku. Galeasa. Další tah. Jo, za pět tak bude navigace. Tak budeme upgradeovat. Laninže za peníze. Já to zruším a dám laninže tomu Sulejmanovi, jestli bude mi zájem teda. My jsme se dostali aspoň na jenom dva nespokojenost. Tak, kde seš, můj kamaráde, Sulejmane? Chodovat? Jo, on laninže už asi má a nemá co zaměňovat, aha. Kdo to po nás chtěl? Španěle, že jo? Ty mají kolik měst vůbec? Oni mají jenom jedno město, oni mají jenom Madrid, ty chudáci. Tak, 25 a 5 zlata. Tak, jsem 6. Dobře, tak 5, no. Super, jsme nějaký penízky. Tak, Marie a Cezar vstupují do války, což je super, že se Portugalci budou prát tam s ženama a ne s nama. Zvěd umřel, aha. Jo, tak tady bylo rozhodně z barbarů, teda si neměl šanci přežít. Tak, povýšení. Dáme si dohled. A zajde si sem na opravy. Myslím, že teď budeme bombardovat trošku. Z lehounka jakože. Příští kolo to asi dobijeme. Tak. Ty bys mohli tady na ten ostrovek postavit tady důl, ať má Ada si ty větší produkci. A teď tady střílí, že to je lodě, která tady otravuje. Tak, Nottingham. Tam nemáme univerzitu. Možná i maják by se hodil. Další tah. Takže, na obtíž, tyjo, ale Španělé, nevím, no. Ty jsou v téhle hře taky nějaký chudáci, protože s obklopení Portugalcama nemůžou nic dělat pořádně. Chudáci. Tak, města, které bychom rádi navštívili. Madrid mezi nejlepšíma, Dublin, Lisabon, Vídeň. A třeba Dublin, ten se možná dostane do našeho velení brzy. Snad. Tak, tady dobijeme teda ten Lyon konečně a vyřadíme tak Francii ze hry. Blahopřeji ti vítězství. Neměl si začínat s naším kamarádem Wildou. Může si to sám, kamaráde. Je to taková nějaká rudá zpráva sama. Nizozemsko? Jo, vrátíme jim jednotky, super. A ještě jim rovnou dáme. Loutkové město. A minus 14, to je špatný, už se nám budou barbarské jednotky na našem území objevovat. Tak dáme ti město, kámo, co ty na to? Zdarmo. Úplně zdarmo město. Luxusní město. Lyon, pojď. Navrhnout. Super, dal si ho. A my jsme sem na 6, takže jsme nás toho zbavil. WTF? Teď jsem to dal Holanděnovi, to město. Co se mě děláš prdel? To mám jako dobit ještě jednou, nebo co? A kam mě zmizla ta jednotka, jako ta karavela, co tam bylo? No. Č
Tu es tombé dans mon piège. Tak tohle jsem trošku jakože nepochopil. Ta karavana se dostala sem nebo co? Doufám, že to je ona, doufám, že jsem mě přišel. Ale asi jo. Asi to bude ona. Jo, tak já jsem to dal Holanděnům. A oni to dali rovnou zpátky Francouzům, co? Proč? No nic lidi, tak asi změna plánu. Lyon bude spopelněn, takže... Já Francouz veře už nechci, a pokud to město oni nechcou, tak... A nic no, tak to dobijeme ještě jednou. A... Teď mám teda průzkum, což si dám tady střívě doby v městech. Na pobřeží se nám hodí. A tyjo, to byl fail. Jsem nečekal, že se něco taky vystane. Tak hráč Nizemsko dobil město Lyon a obnovil tak civilizaci francouzský. Když si unešen plamen města francouzský říš znovu hoří, aha. No a kým blbej, no prostě no. Já mu tady pomáhám, dávám města, měl tyjo, z čeho žít a on no, prostě ne. Tak, se jim postavíte třeba pole nebo něco. Tak, pojď dávat bonusy. Další tah. Moje neschodovice má... bohužel ne, ale vypadá to, že Řím dělá velké problémy, velké vlny a teďka po něm všichni jdou, což je dobře. Jednoť válčil s někým jiným, než se mnou. Ten taky, Portugalsko. To je ostuda, počkej, já tady musím dobývat Francouze. Co se nehrozbou? Nizozemci taky. To bude asi nějaká velká válka proti Římu. A mě teda víc láká dobývání tady těch portugalských měst, než jít až tady někam na jich a dobývat nějaký tyho Řím. To se děje, že ještě brátky žijou. Wow, ale Řím vypadá hustě. Tak, povýšíme si jednotku. Dobijeme teda znovu Lyon. Znovu ho zabijeme. A dáme strhnout ze zemí teda, no. Ještě můžeme prodat tržiště, to můžeme. Tak nic, nevadí. Nebo můžeme. A nemůžeme, no. Tak nic. Takže, karavana se může opravovat. A vy... Vás nevím, jestli budu potřebovat tady na dobývání tohohle. Já si myslím, že to dobývám loděma, takže já tady ty jednotky nechám asi někde u měst nebo ve městech, aby bránili tady případný postup Portugalců, který asi brzo naštveme. Tak, pojď se taky opravit. Dáme ti tady bonus. Troyes. Tady si stoupni na pole. Máme na pobřeží. Ty můžeš tady střílet, ty se tady obrň. Tak, to by byla teda Francie, konečně na podruhé zabitá. A keltský špech si zasechnu ty stroje z města Londýn. To je krásno. Jak jsou to naši špioni? Za tři tahy. Kdo vůbec vede výzkum? Jo, dobrý, tak těch špeha máme, to by bylo dobrý. Další tah. Tak, ještě teda postavíme tu obchodní stanici. A radši farm, je to hezký. A minus 14, jak to? Jo, tady máme to město. Ještě dva tahy, to bude špatný. Doufám, že se mezi tím nenarodil nějaký barbaři na našem území, to by bylo nemilé. Peněz máme hodně, ale brzy utratíme. Určitě dáme tu hranice. A brzy utratíme, protože... Jo, klidně s Marokem, jo. Zatím jo. Hele, vidíte to? Tady se začíná hromadit celá pěkná jako armáda. Takže já tady postavím takhle armádu zase naši. Jste mi psali komentáře, si dám pozor na Portugalce. Takže si rozestavíme takhle. Tak možná i tady tyhle. Tak, ty spěj, kámo. A
Lodě bych pomalu měl stáhnout na naše území, protože budeme upgradeovat brzo. Tak to pojď sem, můžu se načit. A potřebuju to přepustat naše území, protože příští kolo už máme. Příští kolo už máme navigaci. A budeme upgradeovat lodě teda. Jo, ty jsou na našem území. No, dobrý, snad to bude. Tak Leon, tak tady se nic nebude. Brzo umřete. Tak, postav ten důl. Tak, ty počkej kolo. Tak, co ty? Tady můžeš tady tu bažinu zničit. Kenýři. No a když půjdete blíž sem. Další tah. Ale první vojenská jednotka nizozemská. Tak a Egypt proti Římu půjde, to je docela hustý. A i Švéd, jo, ty to máš hodně daleko, kámo. A my jsme první tabulce před Vaurikou, hustý. Tak máme navigaci. A začneme teda upgradeovat lodičku, co stojí 150, ty krásu. Ale jako tahle loď už něco umí, no. Dokonce má i upgrady z toho minulýho, takže se nám to docela šikne. Tak. Jo, tady můžu vylepšit. Ty popluj se, vylepšíme tě. Tak, kde ještě nějaká loď na vylepšení? Jo, tady nám jsme vypálili to město. Tak, a ty pojď tady do prvních linií. Případně. Co to tady bylo? Jo, jsou ti dělníci, dobrý. Tak, výzkum. Tak, kam půjdeme teďka? Psali jste mi, že bych měl zpracování železa, abych mohl mít šermíře a tak dále, což si hodí. Koukám, kde je nějaká katedrála Notre Dame, zkusíme to takhle vyzkoumat a pak postavit. Pokud ještě není postavená teda někde. A tady jsme daleko, no tady jsme hlavně potřebovat řádovou loď, kterou teďka budeme maximálně využívat. Tak, Cidoce Osmané oznamuje, chrání Jeruzalém, což je to zajímavý. Cezar ženva Mír. Řím a Dido. Válka. Benátky odsuzují Řím, jako hustý, no, tak Řím asi dostane brzo jako dobře přes pracičky. A co mi tady potřebujeme stavit? Maják nám tady moc nepomůže, přístav. Staví se hradby, kdyby nám napadl Ada City. Aha, tady teď ještě další loď, tady jich je moc. Tyjo, tak typlu já nevím kam. Někam jdu pryč. Ty se vylepšíš. Tak ty jsi, třeba si to prohodili, a co ti nejde. Další tah. Markem se stejně ty Portugalci zkouší, jo. Ale taky dobrý docela val, si myslím, bych mohl dokonce. Počkej, proč jako nás spojíš s Římem, ty grázle jeden. A bych chtěl tam vlastně o tom tým jednu městečku, co tam máš. Zpracování železa, to je docela rychlý. A my teda s těma loďma poplujeme pomale tady k Dublinu. Tak se prohoďte, ty si vyupgradeuješ, naši prachy v čudu. Ale to nevadí, tyhle lidi se fakt hodí. Tak, co to tady je? Kartágo. Švédská Tridéma. Tak, tady se dostaneš sem. Ty pomale jeď, tyjo, do Ada City. Ty si proč tak upgradeovat na karavelu. Tak, tady postavím naši farmu, vysušíme bažinu. Musíš počkat, hele. Mr. X zrovna dostal informací a ukradl
technologií, což se hodí, tak bankovnictví a nebo odlevání kovů. Odlevání kovů teďka zkoumáme a je to levná technologie, takže si vezmeme bankovnictví. Super, darmo. Díky špionovi. Tak, město Londýn, banka nejspíš. I když jsme mohli postavit se nějaké nákladní lodě pro víc penízků. Německo a Nizozemsko prostali dohodu o výzkumu, to je zajímavý. Adolf zpět do renesance, trochu pozdě. Polsko a Nizozemsko přátelství, to je dobře. Tak, ex byl povýšen do hodnosti zvláštní agent. Takže bude rychle krást a... Mr. X odhalil v Amsterdam, že Willem kuje pikle proti August. Tak jak je na tom Willem s armádou, je furt poslední, ne? Ale už něco má aspoň, jo. Když máme 85 tisíc a jsme čtvrtí, on má 20 tisíc. A je poslední, no tak, zajímavý. Oh, bacha, první zase jsou tady Atilové. A další tak už teda dát nebudu. Protože nám prošel čas. Já teda doufám, že tam ten díl líbil. To dvojí dobítí Lyonu a dvojitý zlikvidování Francouzů líbilo. Pokud ano, zanechat like nebo odběr jako vždycky a případně komentujte, protože já si ty vaše komentáře zkrát čtu. Ještě jednou děkuju Dekulovi za donate, který poslal, doufám, že jsem ti udělal radost s tím městem. A kde to máme, to Dekulovo, tady. S tím městem, který teda není úplně nejlepší, ale tak jako lepší než tam ta Paříž je tak, podle mě, lepší než ty v té Francii. A ještě jednou teda děkuji za donate. A my se uvidíme u příští videí, mějte se krásně a nazdár!